Ahoj, milí lvi, máme tady 10. měsíc a to je pro vás takový dost ukecaný měsíc, protože v 10. měsíci proběhne novoluní ve znamení Vah. To je velmi společenské novoluní. Já se dívám, jestli máte nějakou planetu, nemáte, ale vy byste měli psát, komunikovat, propagovat se, žádat, napsat všechny dohody na úřady. Neustále budete muset něco vyřizovat a můžete si také udělat pořádek kolem auta. Milí lvi, ono je velice důležité, abyste si dávali pozor na svá slova a můžete dostat i nějakou zajímavou zprávu. 17.10.2024 proběhne úplně k beznamení Verana a to pro vás znamená, že třeba budete plánovat nějakou zahraniční cestu nebo se budete zabývat někým, kdo v cizině žije a bydlí. Můžete řešit nějaké věci kolem úřadů. A můžete také přemýšlet o tom, co byste nového se mohli naučit, abyste ve svém životě mohli postoupit. V tomto měsíci zmoudříte a zmoudřit můžete pouze tím, co se bude dít ve vašem životě. A ve vašem životě se toho děje hodně, protože vy dlouhodobě jste v období, ve kterém přemýšlíte o investicích, o hmotě, o majetkových věcech, jak investovat a jak navýšit svůj majetek. Krásný 10. měsíc!